se pojďme podívat na žraločí kousnutí rodiny žraloků z SDH Seč, protože tito kluci mě každým svým pokusem mile překvapují. Říkají si Sharks Family. Najednou se tady všichni začali ptát, kde to je, kdo jsou ty mladí kluci. Takže toto jsou borci ze Seče a pojďme na Česko a pojďme podpořit tento tým. Hodně štěstí, borci. Strojník to vůbec nešetří, posílá to z první. Rozdělovač bude na místě a uvidíme. Sledoval Elvise při útoku, spojil savici, zpíval si, po sestřikách bohužel nespíval. Teď budeme předpokládat, že proudaří Firoví krásné sestřiky na terčík a je tomu tak! 16 pokus. S tímhletím budou kluci spokojení. 16:74 čas, který si tady zapíší. Potvrdili, že si svoje místo na téhle startovní listině zasloužili právem. Konečně se zadařilo, něco jsme vyhráli. Azuro, dobrá nálada. Prase smrdí jak hovado. Seč nejenom, že umí 16kové časy, ale Seč umí docela dobře hrát i beer pong. Na dráze Seč moc nepředvedla, ale předpokládám, že ve Zderazi večer, to si vezme za svý. Tam si myslím, že kluci budou králi parketu tradičně. Byli strašně vysmátí, paráda, jako by jsme se znali 10 let, tak to mám rád, to je pořádný sport. Sharks Family, SDH Seč, jdeme na to. Krásné odběhy. Tím to vypadá skvěle, nádherný košiš, 3,71, voda je ve stroji. Mají to rukou, raketáci na vrchách, je to tam, celá Česká. V zásadě svět byl normální a najednou přišla Seč. Srdce z lásky maluju. Já bych to strašně rád přečet, ale my máme bohužel nějaký komentátorský manuál. Ach, tam je zas to slovíčko, které nemůžu přečíst. Nebudu to číst. To se nedá ani ničím nahradit, to slovo. Já nemůžu, protože je to živé vysílání, kdyby to nebylo živé vysílání, tak bychom to tam vypípali. Ale ti, kteří znají tento tým, tak moc dobře ví, kdo je na proudech. Jistě, ten trend se pokusíme udržet, pokusíme se to dělat po každý stejně dobře, že jo? Já si myslím, že to skurvím. Protože já miluju. Jsem rád, že se kluci stihli zaprezentovat, protože chtěli platit startovný i mě a to bylo 30 sekund do konci prezence, jo, takže... Ale jak je to teda s tím řízením, protože bychom mohli dát startovací kořalu?